Ty natáčíš? Jo. Je to nějak zavřeme, žumpa. Takže, dámy a pánové, žumpa. Ano, máme tu poloostrov. Je dobrá. Zuzka a velice nebezpečná mise. Slyšeli jsme něco šustět v rákosí. Hele. Podaj mi nohy. Co to bylo? Já nevím. Žalud. A to, co bylo v rákosí, bylo hrozně velké. Mělo to 6 nohou a bylo to hodně větší než Zuzka, ale Zuzka se toho nebála a přemohla toho velice. Ondřej, prosím, Ondřej, já bez tebe nemůžu být, chápeš to? Hrozně všichni. Draska! Ne, klidně mě přejeď, já bez tebe prostě nemůžu žít. Jdi do prdele. Dej mi napít teraz. Kakaliště ptáčků. Ty jsi balko. Ty vole broukču, teda to brouk, který skáče. Hovno. První herní den a venku máme krásně 3 stupně. Pampeliško! Bude svítí slunčko a všechno se to páří a... Ach ty labutě, ach ty krásné, překrásné labutě. Jež křídla se třpití ve slunci a odráží se od hladiny. Sparta! Magic, like a magic. Čau, nazdar, tyjo, čau. Čau, jak to jde? Ano. A mamka mi ukazovala fotky nedávno, ne? A tam bylo 10. 10. dubna. A my jsme se koupali v bazénu, tak... Čiap. Marku, krásná prdelka se tu Jako houpá. vážně? Co? Jako vážně? Říkal jsi hurikán! Koloběžka, štýl, tečka. Říkal jsi hurikán! Koloběžka, chceš mě, baby. Není povináka. Aha. Ustaví, mě to řekla, jako ty Tady, peřeje. já natáčím. Máš ty peřeje. Cože? Škoda, že tu nemám. Škoda, že tu nemám svého krásného přítele. Longboard, Ray-Ban, Brayla. Koukej. Tak, a pár. Teď to máš běžet, víš? Je to výkal a je velice bílý. A Zuzka. Vypadá to jako kachra, ale není to kachra. Vypadá to jako kachra, ale není to kachra. Co děláš? Labuť, Zuzka, labuť, Zuzka, labuť, Zuzka, co na to labuť, co na to Zuzka, co na to labuť, Zuzka, co na to labuť a Zuzka. Ale je to hezky. Týda, štětka, týda se štětkou. Cestička do lesa krásně se vyne, cestička krásná, zelená, jak romantické to tu je. Tamhle je nějaká kebrlová Zuzana. Já se natáčím, kurva. Nech toho, Zara.